Zdravím všechny diváky kanálu Rob Stark Invest Clubu. Já jsem Rob Stark a dneska si řekneme něco o vesmírném biznisu, protože, jak jistě víte, SpaceX měla IPO 12.6.2026, to znamená, že šli na burzu a mohli jste si koupit první veřejné akcie. Tady ten vesmírný biznis ale není jenom SpaceX, a já si domnívám, nebo je to můj názor, že i ostatní firmy, které jsou v tady tom sektoru, to znamená vesmírného nějakého biznisu, se můžou na tady tom hypeu pěkně svést a vidím to už poslední dobou, že firmy stejného ražení nebo podobného mají krásné zisky a firmy jako například Virgin Galactic, který moc nevydělávají, pořád jenom dávají peníze do vývoje, nedodržují termíny, tak i takováhle v podstatě mrtvá akcie, která je 99% v mínusu, tak teď zažívá zajímavý období, kdy nejsou výjimkou dny plus 21%, plus 25% a tak dále. A těch firm je tady rozhodně více. Nejenom firmy, které mají za sebou už velký crashe, velký pády ceny, ale jsou tady i firmy, které jsou, dá se říct, na začátku, mají velice zajímavý potenciál a dle mýho názoru se na tady tom hypeu teď svezou společně se SpaceX. Tak se na ty firmy pojďme podívat. První nejzajímavější firmou je firma Rocket Lab. Rocket Lab je soukromá vesmírná společnost zaměřená na vynášení satelitů na oběžnou dráhu. Provozuje raketu Electron a vyvíjí větší raketu Neutron, která má konkurovat některým misím SpaceX. Kromě raket vydělává i výrobou satelitních komponent a kompletních družic. Druhou firmou je ASTC SpaceMobile. SpaceMobile buduje síť satelitů, která má umožnit běžným mobilním telefonům připojit se přímo k satelitu bez speciálního vybavení. Firma spolupracuje s velkými mobilními operátory po celém světě. Pokud se technologie prosadí, mohla by pokrýt mobilním signálem i oblasti bez pozemních vysílačů. Třetí firma je Intuitive Machines s ticker symbolem Lunar. Intuitive Machines se zaměřuje na lunární mise a služby pro NASA i komerční zákazníky. Vyvíjí přistávací moduly pro dopravu nákladů na měsíc a technologie pro budoucí lunární infrastrukturu. Firma patří mezi klíčové soukromé hráče zapojené do návratu lidstva na měsíc. Čtvrtou firmou je Redwire s ticker symbolem RD2TV. Redwire dodává technologie a vybavení pro vesmírné mise, satelity a vesmírné stanice. Firma se specializuje například na solární panely, kamerové systémy a výrobu ve vesmíru. Její biznis roste s tím, jak přibývá vesmírných projektů od vládních i soukromých společností. A poslední, pátou firmou je Virgin Galactic s ticker symbolem SPCE. Virgin Galactic se zaměřuje na vesmírnou turistiku a chce vozit platící zákazníky na suborbitální lety na hranici vesmíru. Firma nyní připravuje novou generaci lodí Delta Class, se kterým plánuje obnovit komerční lety koncem roku 2026. Na rozdíl od SpaceX nebo Rocket Lab nevydělává na vynášení satelitů, ale čistě na zážitkových letech pro bohaté klienty. Cena akcií Virgin Galactic je dneska proklatě nízko a vidím tady potenciál k nějakému růstu. Budoucnost Virgin Galactic a ceny akcií závisí hlavně na tom, jestli se opravdu podaří dopravovat stabilně vesmírný turisty na oběžnou dráhu. Pokud se to podaří a dokonce v tomto roce 2026, tak cena akcií by se postupně mohla vrátit na svoje původní hodnoty a tudíž mohla by udělat klidně desetinásobek, třeba i víc. Vnímám to ale jako vysoce rizikovou investici a do Virgin Galactic budu investovat 0,5% svýho akciového portfolia. Ostatním firmám v našem vesmírném menu budu věnovat 1,5% akciového portfolia. Děkuju za pozornost, napište mi názor, jestli i vy budete investovat do tady toho segmentu vesmíru a budoucnosti a jaká firma zaujala vás. Pro ty z vás, kdo jste ještě neviděli naše video o SpaceX a kam se můžou dostat, klikněte si tady v rohu obrazovky na další video. A já se na vás těším příště.